videa dnes. Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska je tady se mnou vzácný host, a to youtuber a parkourista Tary. Ahoj lidi, tady. A dneska to bude nejvíc originální a kvalitní content a bude to Nesmí se challenge. Ale presne, áno. No presne. To čaute ľudia, ja vás vítam pri ďalšom dieli Nesmiejšie challenge Sportyho a tady toto môžete vidieť. Ja už som nenatáčal skoro rok, takže tak chcem natočiť nejaké iné video. A budu moc rád, že tady toho videa dáte nějaký krásný počet lajků, nebudu vám tady říkat nějakou hranici, prostě dejte like, pokud se vám tady video bude líbit a já si myslím, že môžete počúvať, my budeme ticho. Jdem se napít, ale nepolknem to. Taxi! What? Stop! Jaj, toto video som videl a on sa bude tak šúchať po schodoch. Takže... A počúvaj. A bom. Však se podíval, už je to děcko celo z těch schodů. Tak my jsme ještě před tady tím videem koukali na rusáky. To jakoby takhle prostě z těch schodů šli, ty vole. Chudák chlapec robí nejaké... Ako je? More, chudák, brat, čo, chudák, brat. Tu čo im hrabe? Dobre. No, tak tá si vybila zuby. Jak si tam lehla? Nie, chlapec na narodeniny, chudák nevie zfúknuť sviečku. Čakaj. Jaký šťastný. Okej. A ty... Kámo, sorry, ale kočky jsou prostě nejvtipnější zvířata. Já mám doma 2 kočky, jo. Máš to? No a oni ty kočky dokážou být tak otravný, tak vtipný, prostě všechno. Ty kočky prostě tě naserou úplně všechno. Nejlepší faily jsou s kočkama. Jsou asi, jo. To je No zatím to tak vypadá. nejlepší faily jsou s kočkama. Dislike dávam, dislike, mačky sú otras. Chudajra. Ne, veľká frajerka. Fuck. Veľmi príjemný. Ty Headshot! Když prostě týpek něco točí a pak tam přiběhne někdo jiný, kdo prostě chce dělat frajera. Počkej, on má sice ako stoličku ako ja. Jako tu ženskou spadnutý gymnastický balón. Túto. Jo, třeba nepřijde vtipně. Takže ľudia môžete počúvať, Víš co, oni mohli to spadnout na nohu vykloubit koť. jaký headshot dostala. Celý život v prdeli jenom kvůli tomu, ty vole. To je strašně prdeli tomu. Když ty něco komentuješ a já mám v puse vodu a nemůžu k tomu nic Takže... říct. Víš, jaký to je? Aha. Neviem. Nie, pes závislák, nie. Nelob! Nebudeš čumeť, lebo ja nečumím. Chudák do penisa, alebo do ryti mu to strčil. Ticho. A si pokalo ksichtu. Hlavně mu přímo do držky. Jaký úplně Dobre spravil chlapec more, čo si nechá prieť do tváre. Ja by som jej takú dal cez zubu. Á, tak ti treba, frajerka na stoličke.
Sean! Chudáci. Okej. Piwo. Piwo. Ako je? O, to! Ježiši. Fuck. Slon! Čuž slon! Ticho. Však odíďte, more. Nekúkaj, čo urobí. On sa opre o to auto. Ešte si aj na neho sadne. Zatrup, debil! Já jsem to budu teď spolknul, ale ty vole. No, Verza, já už jsem jí držel tak dlouho, že mi je z toho špatně. Aj ty si Krávo, smený. ale ten slon, já jsem čekal, že ten slon třeba posede auto. Já nebo jsem něco. myslel taky, že Prostě prostě to, ale ty začne, vole, no. takhle, ty krávo, to je Proč hodně fail. neujeli, proč neujeli? To je hodně fail. A jenom Ja by som trubier, Tari. Kúkaj. O, čo dá? Celý noc sme. Bude to zamaskovat. Že nic. Čakaj. To. Počkaj, pozri. Nie, počkaj, to bolo čo to. Bude to zamaskoval. On to pak jakože nic. tak mu to ještě spadlo na tu hlavu. Já to nemám celý mokrý do prdele. Máme tady zase vodu, takže jdeme na to. Okay. Oh, boss. Like the boss. Pučko. Spadol. Ahoj, Tučko. Tečka. Kúkaj. Nepozeraj, Ticho. Bol. Nie. Tučka. Počkaj, čo to pozeraj. Počkaj. Larys. Ten bol tam about Larys. Pozri, kúkaj. Na tú tetu. Jaký vietor, pozri sa, čum. Ježiši. Sa strepali obidvaja. Ale teraz čo idú naspäť? To byl vítr. To byl vítr, ty vole. Já si myslel, že tam je nějak jako šli a on to počkej, fakt to byl vítr. Krávo. Ale až taký silný. To je hodně silný. Ježiši. Debil. Nie, to neznášam, keď nejaký vták pichne do ryti. No tak to sa mu ani nedívi. A však tento debil s tou tyčou tam prebieha. Nie, nejdem. Po schodoch skočím do krycha. Kámo, jak prostě tady, ten týpek to rozbil a úplně, jakože viděl prostě, že máma mě zabije a mě zanechá na Roblox do konce života. Ježiš, zdrhaj odtiaľ. Ježiši. Čo je? Ja aj vták. To čo robí? Nie je taký like the boss. Like the boss. Asi aj pomáha. Toto bude strašne. Smiešné. Že to taký slabý. To je taký slabý, jak... On to chcel. Hej, už to tam ide. Počkaj. Aha, toto bude dobré. Kopne mu to do toho. Pozor. Počkaj, nie! Počkaj, ale tie oči, počkaj. A to je nějaký komedie nebo z něčeho. A čo, já jsem strašně chtěl, aby ten týpek trefil tohle děcko. Aha, jsi takový slověsný. A to je vlastně strašně naprděl tohleto. Čo sa deje? Počkaj, ľudia, troška to strich. Takže poďme. Jak bude šiel. Čau.
Počujete? Prepáčte, za reklamy toto mám. Čau. Proč se tak debilně smál, kokos? To nemuselo tak bolet. On místo toho, aby ty vole se posral s tou, že vole, ale trefil toho kameramana, jak se ještě směl předtím, než k němu dojede, ty vole, jak idiot. Třeba u těch failů, já se tolik nezasněju kvůli tomu, že prostě já se vcítím do těch lidí strašně. Když tam je děcko, který dostane míčem na hlavu, tak je to vtipný, jako, to sorry. To je jako vtipný prostě, nebo kočka, to prostě spadne z lidí. Toto třeba, to je přijde jako čistější. To úplně wow, ty vole. Ne. To čo je? Kámo, ty musel vážit asi hodně ten mozek, že jak přepadlo takhle prostě bohle. Teď by se měl smát správně. Prdící humor, ty vole. Ty vole. Hele, na závěr bych ti pustil jednu věc. Já si po ní teď konec pusu nemusím. Já teď půjdu na pivu. A pustím ti... jak se koná. Hele, včera jsem sdílel jedno video. No včera, možná předevčírem. Předevčírem jsem sdílel jedno video, kdy kluk říká svojí mamce nebo tátovi, nebo prostě někomu, že je Flash. Jo, tak koukej se na to. Dad, my name is Flash. How fast is that? It makes really fast. I am. Ale Flash nebrečí. Třeba tomu jsem vlastně, Kámo, jak tam spadne tak nepřirozeně. no nic, tohle bylo všechno pro tady to video. Pokud se vám líbilo, tak tady dejte like, pokud byste chtěli další video, což si myslím, že asi ne, ale tak dnes jsme se přijeli nejlepší content na tady v scéně, takže dej like, tady ten super content. Ne, nejlepší content na téhle scéně je to, že učím youtubery parkour a tebe jsem učil parkour taky. Na mým kanálu uvidíte víc. Takže, ak sa vám to páči, dáte like. Keď dáte maximálne 1000 lajkov, môžete dať 5000. Minimálne odber, keď ste tu noví. A chcel by som... chcel by som dať... Keby ste dali 5000, tak by som bol šťastný. Keď 1000, tak by som mohol natočiť druhé video. A 5000 by som mohol natočiť za rok. Nie za rok, za týždeň aspoň 2 videá. Takže keď to dáte, tak spravím to. Ak nie, tak spravím len jedno video. Takže dohodnuté a no proste nebudeme to tak riešiť. Takže keď vám to počať, dajte like, 5000. Ja som sa tešil, aby som mohol natočiť ďalšie video. A s nejakým iným hostom, nie s Jakubom. Takže ak vám video počať, dajte like a čaute.